Čau lidičky, já vás vítám u novýho videa a dneska jsem potkal v trafice tady tu novou emisi malýho matesáka zapade, takováhle modrá lesklotina to je, vypadá teda opravdu lepší, než vypadal předtím, takováhle hit parádka to je tak jsem teda rovnou vzal nějaký na zkoušku, tady mám teda šest kousků vzal jsem svoje oblíbený numera, takže 1, 3, 10 13, 24 a 33, takhle z toho co tam měla, moc toho tam na výběr neměla takže takhle jsem jich aspoň pár vzal, aby jsme zkusili škrábnout a aby jsme si ukázali novou emisi matesáka, tak jdeme na to, vezmem to pěkně postupně, takže první dáme numero 1, jdeme na něj hned Kavlet, no tak pojď Matesáku, první ucho A tam už je dárek, no tak to už je k ničemu Takže dárek a zlato, ale škrábe se to opravdu pěkně Tak jdeme na to, jdeme zkusit najít Matesa Tak to máme auták, to máme měšec To máme berušku, perlu, mušli Co to je, dům? No dům, jachta nebo loď Truhla, slunce a trezor, takže tady máme koulovačku, tady máme matesovu koulovačku, nevadí nic, jdeme dál. Další máme teda numero 3. takže pojď troječko, doufám, že tady něco praští sakramensky, jdeme na to. Tak tady máme matesáka, tak pojď do mě. A tady máme kometu sakramensky, no tak to je úplně k ničemu, tak pojď. A tady aspoň matesáka, to je měšec, slunce, diamant, auto, dům. Loď, Hvězda, Trezor, Mušle a Mates. No tak, poslední tady symbol máme Matesáka. Tak super, super, tak se jdeme podívat. A máme tady aspoň vratečku, teda co jiného bych čekal, že? Takže první Losandič, Víjerní Matesák, nová emise za 50. A jdeme dál. A další Matesák má numero 10. A uvidíme, jak to létá na desítce. Jdeme na to. Tak první ucho podkova, druhý ucho Mates. Takže k ničemu. Tak pojď Matesa tady. Hvězda, truhla, perla, loď, beruška, diamant, měšec, auto, mušle a trezor. Takže tady bohužel zase nic. Zase nic, nevadí nic, jdeme dál. A další losandič má číslo 13, tak Matesáku 13, vítá, to jsem zvědavý teda. Doufám, že nám tam něco šlehne, tady máme peníze a podkovu, takže nic moc. Tak tady máme Matesa hnedka první, ono vidíš 13. No tak mates hnedka druhý, tak sakramensky. Pěkné hvězdica, dům, diamant, perla, auto, truhla, trezor, a loď, takže tady máme na mojí 13. krásně dvě výhry, takže parádnice, jdeme se na to podívat. První máme 50, a druhou máme taky 50. Takže na 13. aspoň kilíčko, aspoň dvojvratka, pěkné, tak jdeme dál. A další losandíč je moje 4 A 20. Tak uvidíme, teda jestli 4.2 se ukáže. Tak tady máme Minci a Kometu, takže tady je Koulovačka. A tady máme Berušku mušli, perlu, dům, hvězdu, diamant, měšec, slunce, loď. A matesáka zase posledního, no tak nejna 24 se zařilo tak paráda. A máme tady zase vratečku, takže super, super a jdeme dál. A poslední losandíč má číslo 33, tak uvidíme, jestli Kristovi léta nám něco přinesou. Tady máme minci a podkovu, takže nic a jdeme na matesáky. Tak pojď, no tak matesák, pěkné, pěkné. Tady máme perlu, auto, slunce, trezor, berušku, truhlu, hvězdu a mušli. Ale jakou si víru tady teda máme, takže super, jdeme se podívat jakou. A to je 50 kaček, takže vratečka, pojďme si to schrnout. No tak na Matesákoji evidentně moje numera fungují, protože z 6 losů tady máme 4 výherní panenko Maria, což je hodně pěkné. A teda z 6 losů zapade, takže ze 300 jsme tady našli 50, 50, 50 a 100 a že jsme tady našli 250 kaček z třístovek a 4 losy z 6 výherní, to si myslím, že je docela rachétle, navíc ten los vypadá pěkně, tak doufám, že s tou výherností bude takhle dál pokračovat, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte dát like, přihlašte si v odběr, ať vám neutečou další videa z tohohle kanálu, já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa, u dalšího streamoše, zatím se mějte krásně, krásnej zbytek